Ahoj, jaké malek a vítám vás u kýdenního vodu. Uděláme si obídem. Jo. Pěkně to nakrajíme, maso okořeníme. Chovadík. Maso se smáčkem takové upečené. Jo, maso upečené, to bude dobré. Nařežeme to. Jo. Nachystáme. Makou ke peče. Jo, jo. Už se peče. Tak. Jo. Vidíš? Jo. Zemák úplnou, ať máme, že jo? Jo. Ještě zbude na zítra. Povolila ti ta bolest hlavy? Ko? Jo. To je nějaký mek? Jde jako. Aki. Ako? Dívej na kameru. Sedni si na to. Ajku. Ko? To je Akimek? To je Avíkek? Kde je ti Avíkek? No. To je Akutka?
Ahí cu. ¿Cómo? Ve aquí Mac, ve ahí Jack, de aquí ahí que no, ve a Kutka, a kadiki mu konkují týden volo, kadiken ko bylo, ko bylo, kajken týden me meri. Ken kaki, vake faku na ken kaki makahru mokorovo pilo. Okunavku, pouka, pouki. Oplatku, perníku, keda. A okunavku idela de panelka. Piki týden bude. Kevekové dákony ke dům a vake faku na 2,5 kapa. Doufám, že vám to líbilo, je jíka, že já odber, můžete mě kvědovat na Instagramu, na Facebooku, na Kivikru. Dám vám do popítku dalky video. Na dálky týdenní volot. Jejíte vám, kdyby odekela já odber a u dálkyho videa. Ahoj!